Přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 6. kapitole, kterou jsme zasvědčili posloupnostem a řadám. 7. odstavec této kapitoly se zabývá úvodem do finanční matematiky. 3. pododstavec 7. odstavce se věnuje složenému úročení. A ve třetí části 3. pododstavce se budeme zabývat nominální a reálnou úrokovou mírou. To znamená, půjde nám o to, jakým způsobem se úroková míra či sazba upravuje užitím daní a také inflace. Daně. Daň je zákonem, popřípadě i jinak, určená povinná platba do rozpočtu autority, například státu, která je oprávněna ji vyhlásit. Vyznačuje se neúčelovostí a neekvivalentností, to znamená, ukládá se jako jednostranná povinnost bez nároku plátce na plnění ze strany vyhlašující autority. Daně jsou placené při určitých okolnostech, událostech. Například jde o platby pravidelné v určitých časových intervalech nebo při změně vlastnictví, výplata odměny, prodej, darování nebo dědictví. Nesplnění bývá sankcionováno jejím navýšením, pokutou a případně jako zločin, případně obojím způsobem. Za určitých podmínek, spíše výjimečných, může naopak být také snížena nebo dokonce odpuštěna. Vznik daní je úzce spjat se vznikem peněz. Hierarchie společnosti vedla ke zvyku platit tributy. Daně jsou dnes obvykle plateny v penězích, dříve byly běžné platby v naturálích či ve formě služby. Pracovní povinnosti, například otroctví, nucená práce, zejména roboty, branné povinnosti nebo přímo aktivní vojenské služby. Daně jsou nejčastěji určeny jako podíl v procentech základní hodnoty označované jako daňový základ, kterou může podle typu daně více na zboží, příjmy za zisk, velikost majetku a podobně. Alternativně může být velikost daně určena buď zcela pevnou částkou, nebo počítána jiným způsobem. Příkladem je daň z lihu, tedy spotřební daň na alkohol. Jejíž výše je v České republice odvozena podle množství čistého lihu, nikoli z ceny. Nemáme obraz Petra Brechla mladšího, který nese název u výběrčího daní. Je vidět, že daně jsou placeny i v naturálích, případně směnkách, penězích, drahých kovech. Hrubá a čistá úroková míra, respektive sazba. Úrokové míry, respektive sazby, lze dělit také podle dvou kritérií. Za A, buď započítáváme zdanění, nebo nezapočítáváme zdanění. Za B, buď započítáváme inflaci, zde jde o inflaci ex ante, tedy očekávanou inflaci, či jde o inflaci ex post, tedy o inflaci, která byla v době minulé, nebo nezapočítáváme inflaci. Podle prvního kritéria rozlišujeme A1 čistou úrokovou míru, respektive sazbu, nebo čistou roční výnosnost, u které započítáváme zdanění, zde zdůrazně jeme přídavné jméno čistá. A2 hrubou úrokovou míru, respektive sazbu, nebo hrubou roční výnosnost, u které nezapočítáváme zdanění, většinou místo hrubá úroková míra používáme pouze vyjádření úroková míra, respektive úroková sazba.
nebo roční výnosnost. Ve všech předcházejících výpočtech jsme neuvažovali zdanění. Počítali jsme výši úroku nebo výnos před zdaněním. To je to o hrubou výši úroku nebo hrubý výnos. Úrokové výnosy podléhají zdanění. Jestliže I je hrubá roční úroková míra nebo roční výnosnost, IB je zdaňovací koeficient úroku, to znamená, jestliže B je daň z úroku v procentech, potom I s indexem B se rovná 1 minus B lomeno C. Potom čistá roční úroková míra nebo čistá roční výnosnost IR je IR rovná se I s indexem B krát I. To jest IR se rovná závorka 1 minus zlomek B lomeno C, konec závorky, to celé krát I. Jestliže doba splatnosti nebo uložených bletech T, kde T je z otevřeného intervalu 0,1, to znamená T je větší než 0 a menší než 1, potom hrubý výnos nebo hrubý úrok UT z počáteční jistiny nebo kapitálka 0 za čas T, s hrubou roční úrokovou mírou I je UT se rovná K0 krát I krát T v jednoduchém úročení. Z toho dostaneme po odečtení daně čistý výnos, respektive úrok, při jednoduchém úročení, jestliže doba splatnosti nebo uložení v letech je T, kde T je z otevřeného intervalu 0,1, to znáte větší než 0 a menší než 1, B je daň z úroku v procentech a I je hrubá roční úroková míra, potom čistý výnos nebo čistý úrok U s indexem RT z počáteční jistiny nebo kapitálu K0 za čas T s čistou roční úrokovou mírou IR je U s indexem RT, což je K0 krát I s indexem R krát C, to se rovná K0 krát závorka 1 minus zlomek B lomeno C, konec závorky, krát I krát C. Součtem počáteční testní výše kapitálu K0 a čistého výnosu U s indexem RT za čas T získáme čistou výši kapitálu KRT za čas T, tedy čistou konečnou výši kapitálu KRT. To je KRT se rovná K0 plus U s indexem RT, to se rovná K0 plus K0 krát I s indexem R krát T, to se rovná K0 krát závorka 1 plus IR krát T, konec závorky, to se rovná K0 krát závorka 1 plus závorka 1 minus zlomek B lomeno C, konec závorky, krát I krát C. Z předchozích výsledků lze odvodit, že v jednoduchém úročení za A1 pro čistou roční úrokovou míru nebo čistou roční výnosnost IR platí. IR se rovná zlomku, kde v citaci je U s indexem RT lomeno K0 krát C, to se rovná zlomku, kde v citaci je K s indexem RT minus K0, to co je lomeno K0 krát C. Z toho dostáváme, že I se rovná, že IR se rovná I krát závorka 1 minus zlomek B lomeno C, konec závorky. A2 pro roční úrokovou míru nebo hrubou roční úrokovou míru a pro roční výnosnost nebo hrubou roční výnosnost I platí. I se rovná zlomku I s indexem R lomeno 1 minus B lomeno C. To se rovná K s indexem RT minus K0 lomeno K0 krát C krát závorka 1 minus zlomek B lomeno. S tím
to se rovná zlomku, kde v citaci je už indexem RT ve jmenovateli K0 krát C krát závorka 1 minus zlomek B lomeno C krát závorky. Příjmy nebo výnosy z kapitálového majetku, například bankovní depozita, dluhopisy, akcie, úroky, skladu, v České republice jsou většinou zdaňovány srážkovou daní u zdroje ve výši 15%. To je v České republice výnos úroku podléhá dani, při které 15% z úroku připadne státu, 85% věřiteli, to je jako klienti finančního ústavu dostane úroky po zdanění, tedy čisté úroky, platí i s indexem R se rovná 0,85 krát I. Příklad první. Jakou čistou výši kapitálu, jakou čistou výnosnost dosáhne klient, který uložil na počátku roku částku 1 milion korun českých na roční terminovaný vklad, který je úročen úrokovou sazbou 2% per annum. Úroky skladu podléhají daní z příjmu vybírané srážkou ve výši 15%. Z zadání vyplývá I rovná se 0,2, K0 se rovná 1 milion, T se rovná 1, B se rovná 15%, IR se rovná I krát závorka 1 minus zlomek B lomeno ten konec závorky, KRT se rovná K0 krát závorka 1 plus IR krát T. Dostáváme IR se rovná I krát závorka 1 minus 15 lomeno ten konec závorky, to se rovná 0,2 krát 85, to se rovná 17 tisícin. KR1 je to za jeden rok, že jo? Se rovná K0 krát závorka 1 plus I s indexem R krát 1, to je 1 milion krát 1 plus 17 tisícin, to se rovná 1 milion krát 1,17 tisícin a to je 1 milion 17 tisíc. Tady čistá výnosnost je 17 tisícin per annum, to je 1,7% per annum. Čistá výše kapitálu bude 1 milion 17 tisíc korun českých. Příklad druhý. Jakou čistou výnosnost dosáhne klient, který uložil na počátku roku částku 100 000 Kč českých na 6-měsíční termínovaný klad, který je úročen úrokovou sazbou 2% per annum a v polovině roku kapitál včetně vyplacených úroků okamžitě uložil na 6-měsíční termínovaný klad s úrokovou sazbou 2,5% per annum. Úroky skladů podlehají daní z příjmu vybírané srážkou ve výši 15%. Protože celková roční investice se skládá ze dvou vkladů s odlišnou úrokovou sazbou, musíme nejprve určit konečnou celkovou výši kapitálu. Ze zadání vyplývá I1 se rovná 0,2, I2 se rovná 25 tisícin, T1 i T2 se rovná 1 polovině, K0 se rovná 100 tisíc, I s indexem R je 0,85 krát I. K R 1 poloviny se rovná K0 krát závorka 1 plus I R 1 krát 1 polovina, K R 1 se rovná K R 1 je poloviny krát závorka 1 plus IR 2 krát 1 polovina, což je K0 krát 1 plus I s indexem R1 krát 1 polovina, konec závorky krát závorka 1 plus I s indexem R2 krát 1 polovina, to se rovná 100 000 krát závorka 1 plus
85 třetin krát 2 třetiny krát 5 desetin, konec závorky, krát závorka 1 plus 85 třetin krát 25 tisícin krát 5 desetin, konec závorky, to se rovná 101 921,53 setin. IR se rovná KR1 lomeno K0 minus K0 lomeno K0 krát T1 plus T2, což se rovná 101 921,53 setin minus 100 000 lomeno 100 000 krát 1. To je 1921,53 setin lomeno 100 000, to je 0,192 desetitisícin. Čistá výnosnost je 0,192 desetitisícin per annum, to je 1,92% per annum. Hrubá a čistá úroková míra, respektive sazba. Uvedli jsme hrubou i čistou úrokovou míru pro jednoduché úročení. V případě složeného úročení dostáváme. Jestliže doba splatnosti nebo uložení v letech je T, je přirozené číslo kladné, B je daň úroku v procentech. Hrubá nebo roční úroková míra je I, počáteční jistina nebo kapitál je K0. Potom A1 pro čistou jistinu nebo kapitál KRT v čase T je KRT rovno K0 krát závorka 1 plus míst indexem R, konec závorky, to celé na T. Pro čistou roční úrokovou míru IR platí IR se rovná teta odmocná ze zlomku KRT lomeno K0, to celé minus 1. A to se rovná I krát závorka 1 minus B lomeno stem. A pro hrubou úrokovou míru I se rovná zlomku, kde v čitateli je teta odmocná K s indexem RT lomeno K0, to celé minus 1, to je v čitateli vyjmenovateli 1 minus B lomeno stem. A2 pro hrubou jistinu nebo kapitál KT v čase T je KT se rovná K0 krát závorka 1 plus I to celé na této. A pro hrubou roční úrokovou míru nebo pro roční úrokovou míru platí I se rovná T, ta odmocná KT lomeno K0 minus 1, to se rovná IR lomeno 1 minus B lomeno stem, kde I s indexem R je čistá roční úroková míra. Příklad třetí. Jakou hrubou úrokovou sazbou byl úročen vklad 2 miliony korun českých, jestliže po zdanění daní z příjmu vybírané strážkou ve výši 15% vzrostla jeho hodnota za dva roky na 2 281 248 korun českých. Úroky byly připisovány vždy na konci roku a znovu úročeny. Zadání vyplývá K0 se rovná 2 miliony. K s indexem R2 je 2 281 248, T se rovná 2, B se rovná 15%, I se rovná teta odmocnina ze zlomku K s indexem RT lomeno K0, to celé minus 1, to je v čitateli vyjmenovateli je 1 minus B lomeno sem. Dostáváme I se rovná teta odmocnina z K0
KR/K0, to co je minus 1, to je příklad, který ve jmenovateli je 1 minus B lomeno sem, to se rovná zlomku, kde čitatel je druhá odmocněná ze zlomku 2 281 248, to celé lomeno 2 miliony, to celé minus 1 lomeno 1 minus 15 lomeno sem, a to se rovná 8/7. Vklad byl úročen hrubou úrokovou sazbou 8% per annum. Příklad čtvrtý. Jakou hrubou úrokovou sazbou byl úročen vklad 600 000 Kč českých, jestliže po zdanění daní z příjmu vybírané srážkou ve výši 15% zrostla jeho hodnota za 6 let na 194 000 Kč českých. Úroky byly připisovány vždy na konci roku a znovu úročeny. Takže šlo o složené úročení. Ze zadání vyplývá K0 17 140 000, K R6 194 000, T je 6, B je 15%, I se rovná zlomku, kde čitatel je. T je ta odmocněná ze zlomku K s indexem RT lomeno K s indexem 0, to celé minus 1, to je čitatel, a vyjmenovatel je 1 minus B lomeno sem. Dostáváme I se rovná teta odmocněná ze zlomku K s indexem RT lomeno K0 minus 1, to celé lomeno 1 minus B lomeno sem. Takže to je šestá odmocněná ze zlomku 194 000 lomeno 140 000, to celé minus 1, to je přičítatel, je vyjmenovatel 1 minus 15 lomeno sem. A to se rovná 0,6573/100 000. Vklad byl úročen hrubou úrokovou sazbou 6,573 000 procenta per annum. Příklad pátý. Určíme čistý kapitál z vkladu 250 000 Kč českých, jestliže je úročeno složeně 8 let úrokovou sazbou 1% per annum a zdanění daní z příjmu je vybírané srážkou ve výši 15%. Úroky byly připisovány vždy na konci roku a znovu úročeny. Ze zadání vyplývá K0 se rovná 250 000, T rovná se 8, B rovná se 15%, I se rovná 1/7, IR se rovná I krát závorka 1 minus B lomeno sem, K s indexem RT se rovná K0 krát závorka 1 plus I s indexem R, konec závorky, to celé na této. Dostáváme. IR se rovná I krát závorka 1 minus B lomeno sem, konec závorky, to se rovná 1/7 krát závorka 1 minus 15/7, konec závorky, to je 1/7 krát 85/7, to se rovná 85/10 000. Takže K s indexem R8 se rovná K0 krát 1 plus I s indexem R, to celé na 8. To je 250 000 krát 1 plus 85/10 000, to celé na 8. To se rovná 250 000 krát 1,85 000, to je 267
7514,44 Tady čistý kapitál skladu bude mít výši 267,514,44 koruny české. Samozřejmě se zaokrouhluje na celé koruny. Ve finanční matematice je nutné si uvědomit. Jestliže neuvažujeme při výpočtech vliv zdanění, případně uvažujeme hrubé úroky nebo hrubé výnosy, potom musíme do příslušných vzorců dosazovat úrokovou míru, případně sazbu bez zdanění, to znamená hrubou úrokovou míru, případně sazbu. Jestliže uvažujeme při výpočtech vliv zdanění, případně uvažujeme čisté úroky nebo čisté výnosy, potom musíme do příslušných vzorců dosazovat úrokovou míru, případně sazbu po zdanění, to znamená čistou úrokovou míru, případně sazbu. Dále je nutné zcela jistě mít jasno, zda jde o jednoduché nebo složené úročení, případně i smíšené úročení. Zopakujme, že úrokové míry, respektive sazby, lze dělit podle dvou kritérií. Za A buď započítáváme zdanění, nebo nezapočítáváme zdanění, o tom jsme si pohovořili teď. Za B buď započítáváme inflaci, nebo nezapočítáváme inflaci. Podle druhého kritéria rozlišujeme B1 nominální úrokovou míru, respektive sazbu, u které uvažujeme vliv inflace, B2 reálnou úrokovou míru, respektive sazbu, u které uvažujeme vliv inflace. Samozřejmě lze druhý úrokový směr, respektive sazeb, podle obou kritérií kombinovat, tudíž dostáváme hrubou nominální úrokovou míru, respektive sazbu, kterou budeme značit I, čistou nominální úrokovou míru, respektive sazbu, kterou budeme značit I s indexem R, hrubou reálnou úrokovou míru, respektive sazbu, kterou budeme značit I s indexem Real, čistou reálnou úrokovou míru, respektive sazbou, kterou budeme značit I s indexem R-Real. Poznamenáme, že v této části budeme termín nominální úroková míra používat v jiném smyslu než v souvislosti s področním úročením a efektivní úrokovou mírou. Zde jde o takovou úrokovou míru, v jejíž hodnotě se nezohledňuje inflace. Nominální úroková míra je přímo uvedená ve smlouvách s finančními institucemi v různých nabídkách bankovních produktů. Nominální úroková sazba však neříká úplně vše a pro porovnání různých bankovních produktů není vhodná ze dvou hlavních důvodů. Za alfa úrok závisí ne na nominální úrokové sazbě, ale i na způsobu úročení, na tom, jak často jsou připisovány úroky k jistině, tedy když se začínají počítat úroky z úroku. Za beta, kromě úroků, jsou však pro klienta důležité i poplatky, které mohou podstatně změnit výhodnost bankovního produktu. Takže míra inflace. Nominální úroková míra je takovou úrokovou mírou, v jejíž hodnotě se nezohledňuje inflace. Inflace je znehodnocování měny růstem cen, tudíž ovlivňuje hodnotu peněz, samozřejmě také znehodnocuje úroky. Ekvivalentně lze inflaci definovat jako snížení kupní síly peněz. Při inflaci mohou vlastníci nepeněžních aktiv, jako jsou například nemovitosti, akcie nebo zlato, očekávat, že hodnota aktiv vzroste, zatímco ti, kteří se snaží je získat, budou muset zaplatit více. Reálný příjem jedince bude záviset na tom, do jaké míry je jeho příjem fixován, to je pevně dán. Například příjmy zaměstnanců a důchody důchodců často zaostávají za inflací, protože jsou pevně dány na určité období. Poznamenejme, že pro řadu osob je výše příjmu pevně daná.
Také držitelé hotovosti zaznamenají pokles kupní síly peněz. Změnu cenové hladiny za určité období udává míra inflace. Míra inflace je měřena cenovými indexy. Nejznámější z cenových indexů jsou za A deflátor HDP, tedy hrubého domácího produktu, jde o poměr nominálního a reálného hrubého domácího produktu. Za B index spotřebitelských cen CPI, z anglického Consumer Price Index, zase index cen výrobců, PPI, z anglického Producer Price Index. Neočekávané zvýšení míry inflace povede k poklesu reálné úrokové míry. Dlužníci splácejí dluhy s pevnou nominální úrokovou sazbou, s rostoucí mírou inflace zaznamenávají snížení reálné úrokové sazby. Obvykle se měří cenovými indexy založenými na maloobchodní ceně spotřebního koše vybraných položek a služeb. V České republice jde o index spotřebitelských cen zjišťovaný Českým statistickým úřadem. Ve Velké Británii jde o RPI, to je Retail Price Index. Ve Spojených státech amerických o CPI, to je Consumer Price Index a podobně. Míra inflace IM za rok R je relativní nárůst cenového indexu za tento rok. To jest, I s indexem INF se rovná tlonku, kde v citaci je velké I s indexem velké R minus velké I s indexem R minus velké R minus 1, to celé lomeno velké I s indexem R minus velké R minus 1. Kde velké I s indexem velké R, respektive velké I s indexem velké R minus 1, je cenový index na konci roku R, respektive R minus 1, samozřejmě v obou případech o velké R. Uveďme míru inflace za léta 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2017, 2013, a 2014 v České republice podle Českého statistického úřadu. Tady máme tabulku, že uvedeme si míru inflace v procentech v jednotlivých letech. Takže 2006 je to 2,5%, 2007 je to 2,8%, 2008 je to 6,3%, 2009 je to 1%, 2010 1,5%, 2011 1,9%, 2012 3,3%, 2013 1,4% a 2014 0,4%. Míra inflace se také vyjadřuje procentní změnou cenové hladiny. Ve výkazu na měsíci daného roku proti stejnému měsíci roku předchozího. Výhodou je, že se tím vyloučí sezónní vlivy, protože se porovnávají při stejné měsíce. Příklad šestý. Jakou cenu mělo zboží na konci roku 2010, tedy na konci roku 2005 stalo 100 korun českých, a jakou cenu mělo zboží na konci roku 2005, které na konci roku 2010 stalo 100 korun českých. Využijeme tabulky míry inflace. I s indexem IN 2006 se rovná 25 tisícin. I s indexem IN 2007 se rovná 28 tisícin. I s indexem IN 2008 se rovná 0,63 tisícin. I s indexem IN 2009 se rovná 1/7. A I s indexem IN 2010 se rovná 15 tisícin. Dostáváme. 100 krát závorka 1 plus
25 tisícin, konec závorky, král závorka, 1 plus 28 tisícin, konec závorky, král závorka, 1 plus 63 tisícin, konec závorky, krát 1 plus 1 setina, konec závorky, král závorka, 1 plus 15 tisícin, konec závorky, to se rovná 100 krát 1,25 tisícin krát 1,28 tisícin krát 1,63 tisícin krát 1,1 setina krát 1,15 tisícin, to se rovná 114,83 setin. Tedy zboží, které jsme koupili v roce, na konci roku 2005 za 100 korun českých, bude stát na konci roku 2010 114,83 setin koruny české. Podobně druhá úloha 100/1 plus 25 tisícin závorce krát závorka 1 plus 28 tisícin konec závorky krát 1 plus 63 tisícin konec závorky krát závorka 1 plus 1 setina konec závorky, krát závorka 1 plus 15 tisícin, konec závorky, to se rovná 100/1,25 tisícin krát 1,28 tisícin krát 1,63 tisícin krát 1,1 setina krát 1,15 tisícin, což je 87,9 setin. Tedy zboží, které jsme koupili na konci roku 2010 za 100 korun českých, stalo na konci roku 2005 87,9 setin koruny české. Z ekonomického pohledu se rozlišují nominální úrokové míry a reálné úrokové míry. Nominální úrokové míry, respektive sazby, jsou míry, respektive sazby uváděné ve smlouvách o úvěrech u sazebních bank či v reklamách na spořící produkty a půjčky. Reálné úrokové sazby ukazují, jak se mění kupní síla obložených či půjčených peněz. Spočítají se tak, že se od nominálních úrokových sazeb odečte míra inflace. Uveďme upřesnění ve větě. Jestliže I je hrubá nominální úroková míra za úrokovací období a I s indexem INF je míra inflace za toto úrokovací období, potom hrubá reálná úroková míra I reál za toto úrokovací období je. I reál se rovná zlomku. Čitatel je I minus I s indexem INF, to celé lomeno 1 plus I s indexem INF. A to se dá přibližně spočítat, pokud míra inflace je malá, jako I minus I s indexem INF. Obecně také upřesnění ve větě pro čistou reálnou úrokovou míru. Jestliže IR je čistá nominální úroková míra za úrokovací období a I s indexem INF je míra inflace za toto úrokovací období, potom čistá reálná úroková míra, míra I s indexem R real za toto úrokovací období je I s indexem R real se rovná zlomku, kde čitatel je I s indexem R minus I s indexem INF, to celé lomeno 1 minus I s indexem INF, což se dá přibližně vyjádřit speciálně, pokud je I s indexem INF hodně malé, jako I s indexem R minus I s indexem INF. Znovu poznamenejme, že termín nominální úroková míra se používá v jiném smyslu než v souvislosti s pozročním úročením a efektivní úrokovou mírou. Zde jde o takovou úrokovou míru, v jejíž hodnotě se nezohledňuje inflace. Zjednodušené přibližné vyjádření I real, které má přibližně I minus I s INF, respektive I R real, které má přibližně I s indexem R minus I s indexem INF, se doporučuje pouze pro
malé míry inflace, jak už jsme si uvedli. Příklad sedmý. Jaká je čistá reálná míra zisku, jestliže hrubá nominální sazba ziskuje 6%, daň ze zisku je 15% a míra inflace 2%. Ze zadání I je 6 setin, B se rovná 15%, I je 2 setiny, IR je IB krát I, což je 1 minus B lomeno C, konec závorky, krát I, tedy IR se rovná 1 minus B lomeno C krát I, to je 0,85 setin krát 0,6 setin, a to se rovná 0,51 tisícin. Test čistá nominální sazba zisku je 5,10%. Čistá reálná míra zisku je I s indexem R real, který se rovná zonku, I s indexem R minus I s indexem INF, to celé lomeno 1 plus I s indexem INF, to je rovno zlomku, příklad je 0,51 tisícin minus 2 setiny, to celé lomeno 1 plus 2 setiny, to je 0,31 tisícin lomeno 1,2 setiny, to je 0,304 desetitisícin, to je čistá reálná míra zisku, je 0,304 desetitisícin per annum a čistá reálná sazba zisku je 3,4% per annum. Příklad ukazuje skutečnost, že pro realistické posouzení zisku musíme nutně obažovat nejen daně, ale i inflaci. Protože se zisk redukoval téměř na polovinu. Použijeme aproximaci, dostáváme v tomto případě IR real se rovná přibližně IR minus I s indexem INF, to je 0,51 desetitisícin, 0,51 tisícin minus 2 setiny, to je 0,31 tisícin per annum, tedy 3,10% per annum. Protože míra inflace je malá, oba výpočty se liší jen málo. Jestliže i real je hrubá reálná úroková míra, IB je zdaňovací koeficient úroku, jeli B daň z úroku v procentech, potom IB se rovná 1 minus B lomeno sem. Potom čistá reálná úroková míra je IR real, je IR real se rovná IB krát I real, to je IR real se rovná závorka 1 minus B lomeno sem, konec závorky krát I s indexem real. Při nízkých nominálních úrokových sazbách a vyšší inflaci mohou být reálné úrokové sazby záporné. To znamená, že hodnota peněz sice díky úročení roste, nicméně neroste tak rychle, aby tento růst dokázal pokrýt tempo, jakým se peníze kvůli inflaci znehodnocují. Ve výsledku tak vložená či půjčená suma ztrácí kupní sílu. Tento stav je výhodný pro dlužníky, kterým klesá reálná hodnota dluhu. Naopak je nevýhodný pro věřitele, kterým klesá reálná hodnota půjčených peněz. Hrubá respektive čistá reálná úroková míra i real respektive IR real je pro pevnou nominální úrokovou míru I respektive I s indexem R klesající funkcí míry inflace I s indexem INF. Je-li tudíž skutečná hodnota I INF menší než se očekávalo, zvětší se I real i R real. A ze situace profituje věřitel, vyplatí se půjčit peníze. Je-li skutečná hodnota I INF větší než se očekávalo, zmenší se I real i
i RRI a ze situace profituje dlužník, to znamená vyplatí samý dluh. Poskytneme-li kapitál s tím, že nám bude za rok vrácen a předpokládáme-li nominální úrokovou sazbu 5% per annum a míru inflace nulovou, máme za rok reálně o 5% více. Poskytneme-li kapitál s tím, že nám bude za rok vrácen a předpokládáme nominální úrokovou míru 2% per annum a míru inflace 10%, máme za rok reálně o 3% méně. Získali jsme sice kapitál zvýšený o 7%, ale za zboží a služby vydáme o 10% více. Příklad 8. Jaká je průměrná roční čistá reálná úroková sazba, kterou dosáhl klient do 1.1.2018, když odložil částku ve výši 250 000 Kč českých na terminální vklad dne 1.1.2015, s nominální úrokovou sazbou 2% per annum v prvním roku, v druhém roku 2,5% per annum a ve třetím roku 3,5% per annum. Míra inflace byla postupně 50% per annum, 80% per annum, 1,2% per annum. Úroky skladů podléhají daní z příjmu 15%. To jest, i s indexem R1 je 0,85 krát 0,2 třetina, i s indexem R2 je 0,85 krát 0,25 tisícin, i R3 je 0,85 krát 0,35 tisícin. IR real se rovná IR minus INF lomeno 1 plus I s indexem INF. IR real 1 se rovná zlomku 0,85 setin krát 0,2 setiny minus 0,5 setin, to celé 1 plus 0,5 tisícin. Takže citace je 0,85 setin krát 2 setin krát 5 minus 0,5 tisícin, to celé 1 plus 0,5 tisícin, i R real 2 je 0,85 krát 0,25 tisícin minus 0,8 tisícin, to celé lomeno 1 plus 0,8 tisícin. IR real 3 se rovná zlomku 0,85 setin krát 0,35 tisícin minus 0,12 tisícin, to celé lomeno 1 plus 0,12 tisícin. KR real 3 se rovná K0 krát 1 plus IR real 1 konec závorky krát 1 plus IR real 2 konec závorky krát 1 plus IR real 3 konec závorky. Průměrná roční čistá reálná úroková míra je geometrický průměr. IR real se rovná třetí odmocněná KR real 3 lomeno K0, to celé minus 1. Tedy se to rovná třetí odmocně závorka 1 plus IR real 1 konec závorky krát závorka 1 plus IR real 2 konec závorky krát závorka 1 plus IR real 3 konec závorky, to celé minus 1. To se rovná 1,142 desetitisícin minus 1. To se rovná 0,142 desetitisícin. Průměrná roční čistá reálná úroková sazba je 1,42% per annum.
Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost.